Tomáši, světem hýbe jedno jediné téma, a to je koronavirus. Co se změnilo v týmu během této doby, jak vůbec trénujete? Tak změnilo se vlastně asi jen to, že nemůžeme hrát prostě o víkendu ty ostrý zápasy. Trénujeme normálně, připravujeme se, jak kdyby se mělo začít a čekáme, kdy nám to vláda povolí. No. Máte třeba nějaké předběžné informace, kdyby to mohla vláda povolit? Tak vlastně z médií se spekuluje nějaký termín začátek listopadu, konec října, takže uvidíme, jestli nám příští týden to povolí. Všichni bychom byli určitě rádi a už se těšíme, no, protože není to moc příjemný trénovat vlastně a pořádně nevědět, kdy se bude začínat. Ty jsi se stal nedávno novým příbramským rekordmanem. Řekni nám něco o svém rekordu a co na to říkáš? Jo, tak rekord samozřejmě těší. I z pohledu toho, že jsem vlastně překonal Mechyho, s kterým jsem tady začínal, takže je to hezký, ale je to jenom číslo, takže samozřejmě jsem tady odmala a odehrál jsem tady to už asi jakoby spoustu a jsem tady rád a prostě mám Příbram v srdci. Kolik dalších zápasů bys si chtěl ještě tady dát? Jo, tak to záleží na zdraví samozřejmě. Cítím se furt, že je jakoby dobře a když bude zdržet zdraví, tak podívejte, tam Pavla Zavadila, že jo, to, když jakoby si vezmu, že mu je o nějakých 11 let víc než mě a pořád takovým způsobem prostě hraje ligu, tak je to obdivuhodný a byl bych rád, kdybych se tomu aspoň přiblížil trošku, no. Příbrami si začínal, pak byly etapy, že jsi byl jinde, teď si tady zase. Máš ještě nějaké další ambice, například jít do zahraničí, nebo bys si chtěl zůstat tady v Příbrami už nadále? Tak vzhledem k tomu, že mám doma dvě děti a už vlastně malá chodí do školky, takže už nemůžu řešit jenom jakoby sebe a vlastně kvůli tomu jsme se teď vrátili, byly ještě možnosti jít třeba jinam, ale už jsme chtěli domů, no.